Akorát jsem bublinký. Ale nechci, fakt ne. Tohle je malé. Prosím tě, tohle je malé. Tady to je malé. Ale tohle tím směrem, to jsou ty další směrníky. A jeden z nich se vede sanitán, nebo sanický lidí. A ten je taky dobrý i na koupání v Mraně jak tohle. Je za sebou. Tady už je vidět takhle malý, už to neviděl.